fanu tenisového světa Vendula Žovincová, která porazila Kateřinu Kramperovou docela rychle, tak čekala jsi takový průběh zápasu, že to bude takhle hladce? Ne, to jsem určitě nečekala, protože s Katkou hrajeme občas na štvanici sparingy a nikdy jsem nevyhrála tak snadno, takže byl to teda náš první zápas, vůbec jsem nevěděla, do čeho jdu. Říkáš, že spolu trénujete, dáte jí to teďka sežrat trošku, je přece taková výhra, nebo to přejdete? Ne, určitě ne, to prostě takhle to chodí, v tenise za měsíc spolu můžeme hrát a může to být úplně jinak. Máte jsou dva zápasy, oba poměrně lehce zvládnuté, dá se říct. Může to třeba nějak ovlivnit třeba i hlavu, že to jde snadno, nebo bude se tím jak zatěžovat? Já se snažím na to nemyslet, na to, co se stalo na tom turnaji, co jsem odehrála. A každý zápas je jiný, já zítra půjdu na kurt a vůbec nebudu přemýšlet nad tím, co bylo, takže to neovlivní, myslím si, že ne. Možná teda, že Kateřina Čechová hrála, Kája Čechová, pardon, hrála tříseťák dlouhej, takže bude možná unavnější, ale nikdo neví. Koukala jste na ten zápas tady osobně? Díval jste se na co hraje? Už jste oťukávala? Já ji znám. My jsme tady dokonce tady jsme spolu před rokem hráli v prvním kole a vyhrála jsem teda, ale vím, že to byl nepříjemný zápas. Tam se ještě na to, zase vás čeká Češka, není to takové pikantní na tom turnaji, přece jen pořád hrajete s českými hráčkami. No, je to vždycky takový zajímavý, ale dá se s tím počítat, že jo, když tady jedete a je tady prostě spoustu hráček Češek, takže člověk s tím počítá. Už se koukáte i třeba do té hlavní soutěže, už tam jako probízkává myšlenky hlavou na ten postup? Vůbec ne, jako postoupit bych samozřejmě chtěla, ale prostě jak říkám, zítra bude ten důležitý zápas a uvidíme.